Ale zobrali iba 5 killery. Nice. Jo, jasne. Dvoje sú tu, takže. Check up. Ale ja už som bol venku a ono mi to uralo ešte dobre. Zatni toho za kameňom. Nice.
Jasné, som... Otvor mi. Haló. Ja som sa trochu posunul. To je mučení jehňátek, vole. Vidí jen na tebe. Vidí. Asi z kopečku. Co bylo? Můžu vyhnout. A ta kvalifikace. Jo. Dva. Mám právě to, že mám takovou. Já pak je tam dál 335. Dva hity. Dead. Takže jsme 2-1. Já mu tam koukala prdel. Když jste toho borce vlevo zabili, jak když jel přes tu silnici? Ne. No ne. Jo, vidím ho za kamenem 320. Nice. To doma. Jo. Oni je dobrý, no. Může. Dobre, pojbereme dáčku. Ježiši Kriste. Má skoro full heal. Oj. Chceš ono hentro? Ja som to nevidel. Ja som... Je to po ceste, či ja ne, nie? Oj. No tak to ne.